ediyorlar. Connection. Jsem to trošku přepálil. Sherwood. What do you mean? Měsíček, jak krásně svítí. No, konečně už jsem srovnal tempo. Ráno. Tam už je vidět východ. Tak čau. Čau. Ty vole, tam chrápali nebo co? Šest a půl kilometru. Jsem v půlce ranního tréninku. Poplivej se, blbče. Odpoledne to vypadá jako pěkný Mordor. Bude třicítka. A už leze. Satan. Za hodinu už budu v práci. Prdele. Vždycky tady tak na rozbití si huby. Počíná na těch přechodích. Třináct kilometrů za mnou. Hodina 10. Arture, máš hlad? Jo. Nepovídej. Až bordel. Kde jsi?
dobré to hned vypláchnout, protože pak hezky kvete. Venku je krásných 34 stupňů. Velký oběd samozřejmě bude až po tréninku, protože musel 2 hodiny počkat, jakože nemám čas. Tak z pracovního do pracovního. Můžete vidět, že mám v obrize krabičková jídla. Tak peníze pro případ nouze se vždycky hodí. Tak dáme hořčík. Vecáčka. Trošku mě natíká voleň, ale naštěstí to už je v tomto měsíci poslední výběh. Já si vezmu týden volal a potom. Uvidíme, jak se to udělá. Klíče je dobrá věc, pokud se chcete dostat potom domů. Čtyrkáč, což je zhruba 13 km od Soči. Sherwood ze světla. Doprava nám houstne. Kilometrů. Kdo by už zapomněl, tak tudma jsem běžel ranní kolečko. Tak, 8 km za mnou.
tylko procházka. Blíží se 10 km. Je to takové vycházkové tempo. Přece po mně nemůže dojít, až poslední den v měsíci běžel nějakou pilu. První pit stop. Točit. Držet zpátky. Měl bych 13. Teda 23. Tím pádem výsledný počet by byl 401, když to doběhnu. Když už jsem ten kilák odštěrkol, tak už se zajdu okoupat. Ty blbý. Ještě 10,5 kiláku. Skoro 2 hodiny. V prdeli. Ještě nějakých 7 kilometrů. Pit stop. Dobrý, jednoky vypusím. Za 40 až 30 metrů mám zdolanou hranici 400 km v tomto měsíci. Už mi do toho za dlouho nikdo neukece. Je právě teď. Je to moc. Mám nohy v prdeli. Psychika v prdeli. To mě prostě nechce. Já si tu lehnu asi někde do škarpy, ty vole. Po klidu tady umřu.
Sorry. Díky. Naschle. Ještě 3 kilometry, ty žebráku. Co to pro tebe je 3 kilometry? A makej. Pojď. Už znáš bolest. Už znáš bolest. Pojď až k semaforu, pojď! Možná když bych šel, tak bych to měl rychlejší. Zkusím to jít. Pohodě, už to mám za sebou. Jupí! Počkej, babi. Jsem chodil na základ. Tu jsem chodil do mateřské školy. Do školky. Tady jsem dokonce opakoval jeden ročník. Asi proto, aby se ode mě méně inteligentní děti mohly něco naučit. Nejspíš závěrečný sprint. Už to nejde, no. Jebne to. 2 hodiny 55. 26,5 kilometra.